Každopádně, jak byste vidět, že pro Luka, který mu je 12, a jedná se o jeho první vystoupení v životě, respektive všechno zkušenost teda ze Šerma, ale 32 tisíc lidí, není úplná legrace, vůbec se nedokážu představit, co prožívá, ale včera to dal jako pán. A já vás si poprosit, jestli byste ho pořádně podpořili a přivítali mýho syna, můžeme vám pomoci, tak vám pánu přichází. Zdala sociálka uprostřed koncertu, tak jsem vybral jednu písničku. Ano, měl by si vědět, že jsme všichni moc rádi, že jste tady pro mě. 30,1,999, vážně moc rádo, že jsi přišel. Myslím, že náš bubeník je trošku nejistý, možná jediný, který... Ne. A nebo o práci nepřicházíš, je to jenom hostovačka, užij si každou minutu, jdeme na to. Jenom tak žít a pít je srdce. Někdy je lepší nevědět na více. Za každou pravdu se schovává lepší. Někdy je lepší vědět na více. Když se pak cítí, jak se dáví. Někdy je lepší vědět na více. A s těmi hledat na více. Přesto ti věřím, hlavně, že jsme spolu a zdrávě. Co na tom přece stálo, co za zavření mi pleci.
On se zatočí, že píšej tázor.